Archeologie mě zaujala a zabývám se jí z jednoho hlavního důvodu, a to je to, že můžu objevovat něco nového. V zásadě se liší od mnoha jiných oborů tím, že neustále přináší nové a nové poznatky. Těch poznatků, které ještě lze získat v terénu, je neohraničené množství, což u mnoha jiných oborů vlastně vůbec neplatí. Naše dnešní projekty ve Střední Asii začaly poněkud neobvykle možná, protože já a moji kolegové jsme vlastně převážně klasičtí archeologové. A já jsem psal diplomovou práci, která se zabývala vlastně vztahem antického umění a jedním okruhem uměleckým právě v jižní části Střední Asie, v severním Pakistánu. Je to gandhárské umění a v rámci této diplomové práce jsem tam vycestoval do toho Pakistánu a studoval jsem tam v muzeích a na lokalitách. A rozhodl jsem se, že by bylo dobré začít tam nějaký dlouhodobější projekt, ale ten Pakistán nakonec se mi nezdál úplně vhodným prostředím pro takovéto projekty, začínat od nuly, včetně bezpečnostní situace a tak dále. Takže jsem další rok se přemístil do té vlastní Střední Asie, což byl Uzbekistán, Kyrgyzstán. Ty země jsem procestoval, kontaktoval jsem archeology a hned se vlastně podařilo najít spřízenou duši místního archeologa, který měl zájem na společném projektu. Čili další sezónu v roce 2002 jsme hned započali společný archeologický projekt vykopávky jedné lokality. Mým cílem tam primárně bylo sledovat jako klasickému pro klasického archeologa zajímavé období po Alexandru Velikém, co se tam dělo, přítomnost Řecka a tak dále, ale v průběhu těch let se to vyvinulo, že tam vlastně dnes studujeme mnohé jiné věci, v podstatě všechno jiné, jenom ne tu řeckou přítomnost. Střední Asie je vlastně rozdělena na několik takových základních historických oblastí a jednou z hlavních těchto oblastí je Baktrie, alespoň tak je známa v antických pramenech, potom ve středověkých pramenech se říká Tocharistán, podle jednoho kočovného kmene, který se tam objevil. A ta Baktrie se vlastně rozkládá na území dnešního severního Afghánistánu, jižního Uzbekistánu a jižního Tadžikistánu. V Afghánistánu se pracovat dá, ale je to nebezpečné, je to složité, je to nákladnější a tak dále. Takže jsme vybrali Uzbekistán jako nejlepší řešení. My jsme se soustředili při těch našich vlastních výzkumech zpočátku na pozdně antické období. Bylo to dáno tím, že jsme si vybrali vlastně jednu velmi důležitou lokalitu, kde ta řecká přítomnost je, ale je právě převrstvena mladšími obdobími pozdní antikou, raným středověkem. Ta lokalita se jmenuje Džandavlátepa, je to největší lokalita v jedné oázi. Má asi 7,5 hektaru, no a tu jsme 5 let zkoumali, kopali jsme tam. Čili to těžiště bylo ta pozdní antika, nějaké 3., 4., začátek 5. století po Kristu. To byl soustavný výzkum, no a potom jsme se přesunuli k jiným věcem a hlavní objevy, ty, které jsou skutečně zásadní a které mají velký ohlas už ve vědeckém světě, tak se týkají naopak období ranějších, před těmi Řeky a dokonce ještě před vládou achamenovských perských vládců, kteří také ovládli tu Střední Asii, čili z doby rané doby železné, dá se říct. Je to kultura Jás, které se teďka věnujeme hlavně. My jsme v těch letech, kdy jsme se zabývali tou prospekcí, objevili v podhorském pásmu, v té stepi, několik zajímavých objektů, které lze interpretovat jako kurgany, čili mohyly kamenné, které tam typicky zanechávají kočovníci, jsou to kočovnická pohřebiště, tam ta kočovnická společenstva vlastně převládala, ten stepní pás je tím charakteristický. Nic takového tam vlastně nebylo doposud publikováno, byť víme, že o některých z těchto kurganů už se vědělo, ale my jsme jich objevili spoustu a vlastně jsme to pojmenovali jako nový fenomén, protože to nový fenomén v této oblasti je. Ukázalo se, že v místech, která jsou vlastně na archeologických mapách úplně bílá, je veliké množství archeologických lokalit a fenoménů, které prostě doposud nikdo nezachytil. Mezi nimi se právě v roce 2014 podařilo objevit lokalitu, kterou jsme nazvali Burgut Kurgan a která patří do kultury Jás 1, což je druhá polovina 2. tisíciletí před Kristem, obecně přechod pozdní doby bronzové, raně železné.
A podle nalezené keramiky na povrchu se zdálo, že se tady setkáváme vlastně s čistým archeologickým komplexem jednoho období. Tohoto konkrétního období, že to není převrstveno ničím mladším, že tam není ani nic staršího, čili je to čisté, sterilní a je to tím pádem velmi perspektivní pro studium tohoto konkrétního, té konkrétní doby. Není to promíchané ten materiál. No a navíc už při těch prvních pochůzkách se ukázalo, že to nevelké sídliště je ohrazeno kamenným valem, kamennou hradbou a to v souvislosti s tou typickou jázovskou keramikou vlastně nebylo vůbec obvyklé. Nám se tedy kromě toho těch vykopávek na Burgutu podařilo při prospekcích v okolí, máme tam vlastně takové dílčí projekty, subprojekty, kdy sledujeme celou tu krajinu a zajímá nás různé fenomény v té krajině. Máme třeba studentský projekt, který řeší osídlení jedné konkrétní malé oázy, která je osídlena kontinuálně až do současnosti, která je nedaleko toho Burgutu. V rámci těchto prospekcí jsme objevili a dále mapovali rozsáhlou skupinu skalních rytin. Unikátní je to v tom, že v této části Střední Asie doposud žádné takové, nebo vůbec žádné, nebyly objeveny. Čili je to spolupráce vlastně tří institucí na tomto projektu. Ale samozřejmě bez podpory dalších institucí by se to neobešlo. Zásadní je pro nás všestranná a všemožná podpora České ambasády v Taškentu. Já se do Uzbekistánu vracím moc rád. Už jsem to asi někde uváděl. Je to pro mě něco jako druhá dovolená v tom smyslu, že člověk najednou vypne z těch záležitostí a problémů, které má třeba tady, a musí řešit něco úplně jiného a musí být totálně v přítomném okamžiku, protože je neustále co řešit, zvlášť při početné expedici. Takže je to trošku adrenalin, je to trošku dobrodružství a je to celé strašně zajímavé. Takže se tam vracím strašně rád a vždycky se tam hrozně moc těším.